Dobrý den, dnes je čtvrtek 23. července a sledujete speciální zprávy, které připravili děti z příměstského tábora Applaus Media. U zpráv vás vítá Martin Kovář a Barbora Tomášková. Koronavirus se vrací. Policisté na Karvinsku řeší vraždu. Sbírání hub vás může přijít draho. Češi jsou národem houbařů. Málo kdo ale ví, že kromě rozpoznávání na jedlé a nejedlé si houbaři musí dávat pozor, jestli nejsou chráněné zákonem. Pokud by u vás našla lesní stráž například hřib moravský, můžete dostat pokutu až 50 000 korun. Kriminalisté z Moravskoslezského kraje našli tělo 43-leté ženy z Karvinska. Podle vyšetřovatelů se stal obětí násilného činu. Policie již zadržela podezřelého muže. V České republice roste počet nakažených koronavirem. Více nám o tom řekne reportérka Karolina Zahrádková. V České republice se během středy nově potvrdila nákaza koronavirem u 247 lidí. Aktuálně je po revizi počet nemocných 5062 a celkem se nakazilo téměř 15 000 lidí. Z tohoto počtu zemřelo 364 lidí. Máme tady aktuální zprávu ze světa. O co se jedná, nám řekne Dominika Zahrádková. Skokem z okna si zachránili život dva chlapci z francouzského Grenoblu. Byt v 10-metrové výšce v úterý zachvátil požár. Hochy ve věku 3 a 10 let zachytili dospělí, kteří jim přispěchali na pomoc. A teď ze sportu. Novinky pro vás připravil Martin Kovář. Česká nejvyšší fotbalová soutěž bude na ČT Sport. Česká televize má práva i na Ligu mistrů a Evropskou ligu. Diváci se mohou těšit na mistrovství Evropy i světa v letech 2021-2022. Jaké bude dnes a zítra počasí, se rozvíme od reportérky Emmy Onesorg. Dnes je polojasno až skoro jasno, nejvyšší teplota bude 27 stupňů Celsia. V noci bude skoro jasno až polojasno, k ránu bude přibývat oblačnosti. Teplota v noci klesne na 14 až 10 stupňů Celsia. Zítra můžeme očekávat skoro jasno až polojasno, během dne od západu oblačno, na větším je území, občas přánky nebo bouřky. Zítra nám teploměr ukáže příjemných 24 až 28 stupňů Celsia. A to by bylo pro dnešní zprávy vše. Děkujeme za pozornost.